poseira. Stay positive. Olha aí, tá. To nespadne, to bude. Těším, až na to polezu. Měl strach, že by to mohlo pchnout. Měl! Vyhlásíme právě. To je dobré, Miško. To je dobré. Pojď, Míšo! Už je na to dobře. Ale...
není hrdý, že tam hrdá čistý. S dětskama se poraží na těch. Míšo, ty jsi šílený. Děkuji. Bavory zdraví zdraví. O to se nepravdu, dopravdu. Strašně se zapotím z toho výkon anglický. Hodně budu. Zase, vole. Golovku, ať máme se na Oh,
Děvčete.
Jo, jo, prostě to profíchni. Tak to teda mi to trošku potrobí, jo? Jo. V pohodě? Jo, v pohodě.
Tý pár veselá. Kaso, zvesela! Počítají vlastně, že na toto. To už jsem no, ale... Thank you.
Thank you.
byla. Ona má vyšší alkohol, to tam cítíte, že? To jste výběr zhrudnul a suchá. To mě ujelo. Tým sklepníků, nejlepší. Vytí. Ano. Užívá pozornosti. Ano, pacínku, ano. Trhej je, Bobby. Pane starosto, celém jménem celé chasy vás žádám o hodové právo. Já, starosta obce Perná, uděluji vám stárky a stárci u příležitosti letošních hodů hodové právo. Toto právo umožňuje pořádání hodového veselí a zábavy pro celou vesnici. Zároveň však mějte na paměti, hodové symboly, hlavně máju, zdobené májky a hodové právo ctít a především pak právo před zcizením chránit. Víno, pokud možno neředěné, ze sklenic nalévat a dbát na to, aby každý po doušku vína zajuchal. Jak? Občany každého věku a pohlaví v průběhu hodového veselí bavit a pokud to je jich stav těla a ducha dovolí, do tanečního kola zavádět. Všichni stárci, ať se o svoje stárky dobře starají, nenechají je sedět a věnují se jim až do raního kuropění. Někteří i později. Udržujte při hodové zábavě pořádek a kdyby se třeba někdo chtěl být, buďte rychlejší a dejte mu počnu první. Muzikanti, ať hrají vám chaso.
a všem tanečníkům pěkně od podlahy, nemají dlouhé přestávky a hudbou udrží dobrou náladu. Ráno, až se budete vracet ze zábavy, nevřískejte po celé vesnici a nerušte ty, kteří už spí, anebo by náhodou spát chtěli. Všem spoluobčanům, horovým hostům a hlavně vám, stárky a stárci, přeji, aby se letošní hody vydařily a byly úspěšně celé. Takže číslo hody? Naše! Číslo dluhy? Starostlivý! No tak zase. Tak. A odteď je to vaše všechno. Děkujeme. No. Oh,
Thank you.
mrkněte na záběru. Problém, tam budeme.
Dáte si ruku řeci? My jsme jim naložili 4 banány dneska. Chlapi ne, jsme jim naložili, tak jsme jim dali ruku řeci. Nebo chceš sladké? Ne, já bych právě, že jiného zpravení celého víš co, jako šlo to spaset, co přímo na nás, tam se to roztrhalo tady taky. Jo. Děti, vy se běžte schovat. Vy, co máte kroje za 50, tak děte, já bych vás poslala. Nic, bereme a... Asi dom, ne? Tady jsme. Pane kuchyni, když něco poslechte. Jasně, ano. Ne. Pošítám nebo co? Šíleně, to není. Pojďme se podívat. Ale hody budou. Dokumentované, jak co zelené jsme my, jo? Co zelené? Co zelené jsme my, ten brat. Po nic se stane. Bochnu do toho skleněného stolu tady. 19.20. Tak já se mohu říkat. Jde se schovat? Ježiš, co to je za září naděje? To je pan Pochýlý. Tak taky záš naděje, ale ne počasím, bohužel. Je úplně, že se
hodím. Za děvčaty, neněvaj se, moja stará máti, však za tebou chodívali taky, vola kedy dávno. Neněvaj se, moja stará máti, však za tebou chodívali taky, vola kedy dávno. Thank you.
vítáme přes polní kasy Dunajovice Lednice Sedlec. Děkujeme.
Že pičo, ty máš samé hody, ty bude chlasta, až nebudeš hledat, říkám si, hej, nejvíc, tyhle. Tak co, šli jste pak hore ještě? Už to jiné. Ale ne, jak já se napiju, tak mi tam decent vydej. Počkej, ať to vypláchne, říkám. Čau. To jak musíte. To klopí, ne? Jo, tak. Včera jste zmokli kroje. Ne, zachránili jste kroje. Vás vítám na této hodové mši svaté, zvláště vás, kasu, milé děti, všechny přátelé a hosty. Tak včera zapršelo největší sucho za 500 let, prorokovali na jaře a nějak to nevychází, ale tady budeme v suchu, tak si to můžeme užít. A společně chceme poděkovat Bohu za dar života, za to, že můžeme hodovat a prosme za všechny a zvláště svěřujeme do této mše svaté všechny zemřelé, všechny bývalé hodařky a hodaře. Vyprošujeme jim, aby hodovali v Božím království. Litujme svých hříchů. Věřím, že náš cíl není jenom smrt a slavný pohřeb, ale i něco víc. A ona ta cesta k cíli, cesta životem, není vždycky úplně jednoduchá. Dejme tomu, že nějaký člověk výtečně řídí svou loď, ale zapomněl na cíl, ke kterému směřuje. Dovede řádně ovládat kormidlo, umí je znamenitě řídit, umí rozrážet vlny a umí plout tak, aby loď byla chráněna před bočními nárazy. Má tolik síly, že vede loď kam chce a odkud chce. Ale k čemu to je, jestliže na otázku, kam pluje, odpoví, nevím. Vezměte a jeste z toho všichni. Toto je moje tělo, které se za vás vydává. Vám všem a vyprosme si Boží požehnání. Pán s vámi, i s sebou, požehnej vás všemohoucí Bůh Otec, i Syn, i Duch Svatý. Amen. Thank you.
Vyšel ruku hore. Jsi u kostela. Jo, pecka. Zber. Vydevní. Jo. Já ničeho nezumím. Nemám. Vy se nám hodá. Počkej, nehybe. Jo, si. Nebo podle mě. Ale to už je. Říkám, že to lepší nebo. Ale dobrý. Ale dobrý. To je dobrá. Ukážu vám. To víno ve 4 ráno. Má co pan není? Bylo tak poslední. Já jsem měl. Já jsem šel ve 4 hodiny. No. Jo, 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 to je nejlepší pár. To, oni jsou starý, oni jsou znajou. Jo, jo, tak to máme pár. Ještě tu pustím. Rozvílej se, já to umím. No, tak, přesně. Jestli měli tu hlavu, potom se si dobrý. Jo. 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 Thank you.
Špatné dívča, ožení za slunku musí. Já mu tatíčku, proč jsem se já oženil? Proč jsem se já, můj tatíčku, proč jsem se já oženil?
bude jako jednorazově, jo? Korona. Tak se nemusím bát, že pěšlo z lásky mý. Thank you.
Vítáme Kasy Bavory a Chaosu z Dunajovic. Thank you.
Tak však běžte zavádět. Takovou nám už jenom. Červené
tati. Za André pro Keše přebírá kroj Lenka pro Popelová. Nejlete. Za Aničku Doležalovou přebírá. Za Martina Novosada Marian Doležel. Za Magdalenu Flaškovou Karolina Charvátová. Za Filipa Matouška, Matěj Truska. Ruxa! Za Alžbětu Kopeckou a Marci Vaskadlice, Markéta a Martin Skráškovou. Za Lenku Popelovou a Davida Čajku, Iva a Roman Machalon. Za Elisku Machalovou, Máša Paša Hrehora, Jirka a Mirka Hrehorová. Za Jana Matouška a Melány Úrovou, Martin Věrná a Tereza Vialová. Za Kašu Kolínkovou a Michala Koutného přebírá Michala Barušicová, Bobursíková a Tadeáš Drmola. On je nepůsob.
Máme čau? Evíčko, evíčko.